Můj otec byl profesor na gymnáziu v Žatci a já jsem navštěvovala taky gymnázium v Žatci a v roku 1938 jsem byla v 7. třídě. A vaše maminka? Maminka byla v domácnosti, její koníček byla hudba, ona hodně hrála na klavír a při židovských svátcích hrála v synagóze na varhany. Začalo to tím, že když Hitler měl pravidelně nějakou řeč, takže potom jsem pociťovala, že druhý den ve škole ty křesťanští spolužáci přestali s námi mluvit a já jsem to nějak nechápala, nějak jsem tomu nerozuměla. Rodiče mě to vysvětlovali, říkají, že Hitler je proti Židům a tudíž ta propaganda působila i na ty moje přátelé a spolužáky, s kterými jsem vyrostla. Skutečně bylo to tak, že se to tak vyhrotilo, že bylo životu nebezpečné tam chodit po ulici. Tam, kdyby mě byl někdo zabil na ulici, tak nějaký Němec mě klidně mohl praštit nebo zabít a nic by se mu nebylo stalo. Oni taky večer chodili a rozbíjeli nám okna. Prostě vlastně nejenom nám, i jiným Židům asi, ale ten pocit toho nebezpečí tam byl už takže skutečně se mohlo klidně někoho zmlátit na ulici, nějakého Žida, a byl by ještě hrdina. Babička byla, ta mě vlastně vychovala, ta byla velice praktická žena a ta vždycky řekla, kdyby někdy, já nevím, tady byli lidi proti nám, nebo kdyby bylo nějaké nebezpečí, měli bychom se starat, abychom měli kam jít. Takže ona potom jela do Prahy jednou a to už bylo nějak před Mnichovem, pronajala tady nějaký pokoj v podnájmu. Tak babička to víceméně zorganizovala pro celou rodinu, že jsme tady měli pokoj v podnájmu na Vinohradech. No a když potom opravdu se ta situace tak přiostřila kolem tom před Mnichovem, tak jsme jednou krásně, než jsem přišla ze školy domů, plakala jsem, že už nepůjdu do školy, že profesoři jsou příšerní a chovali se k nám úplně nenávistně a tak. Byli jsme úplně vzadu v poslední dvě lavice a nikdo s námi nemluvil. A tak jsem byla hrozně nešťastná, když babička řekla, tak víš, pojedeme na pár dní do Prahy. Ono se to zase uklidní, tak jsem si vzala školní tašku, do ní jsem vzala pár věcí, co jsem považovala za nutný a užitečný. A s tím jsme jeli do Prahy a už jsme se nikdy nevrátili. Jak na vás zapůsobila Praha v té době? Hrozně deprimující, příšerný poměry, tady člověk potkával na ulicích spoustu uprchlíků, každý byl nešťastný, každý zoufal. Ztratili jsme vlastně půdu pod nohama. My jsme se cítili úplně v takovém lidu prázdno, neměli jsme s kým mluvit, nebo prostě koho člověk potkal, tak to byli většinou taky uprchlíci. My jsme tady neměli nikoho v Praze a cítili jsme se tady strašně, no jako uprchlíci, no. Sice Češi jako někteří jako se snažili nám pomáhat a tak, ale taky měli strach. To už byla druhá republika, už nemohli taky nám příliš moc pomáhat. Ale potom taky bratr mý matky, strýček, který taky s náma bydlel ve stejném domě, ten měl ještě obchod v Žatci a potom jednou v noci taky musel už utéct, to už bylo po Mnichově. No a to bylo už druhá republika a tehdy ten vlak, to byli sami uprchlíci, to byli ještě lidi, kteří poslední ty dny utíkali, oni je sem nepouštěli, tak je nechali někde stát 2 dny na hranicích, bez jídla, bez pití. A Němci je vyhazovali a Češi je nepřijímali, takže byli v takovém tom území mezi,
na hranicích, no a potom, když už to trvalo dlouho, ty lidi byli v hrozném stavu, měli hlad a neměli co pít a tak, tak je potom Češi pustili sem. Tak jednou přišel strýček jenom s tím, co měl na sobě, ten nemohl vůbec nic vzít sebou.